tleská na bloku expertů. Zároveň tady já vítám naší dnešní přednášející Beatu Hollou. Hodně dlouho vyselo v programu jméno Veroniky Teslerové. Mám vám všem vyřídit od Veroniky omluvu, že nemohla přijít ze zdravotních důvodů. Ale myslím si, že tady mám velmi zajímavé téma dneska, velmi zajímavou náhradu. Já musím přečíst, mi se strašně líbí, co má Beata jako svoji náplň práce, tak já jsem si to radši zapsala. Protože Beata má na LinkedInu napsáno, že je vzdělávací poradce a kreativní expert na poli inovací ve vzdělávání. Myslím si, že to, že je expert na vzdělávání, o tom svědčí i to, že já jsem hodně a teď dlouho a hodně komplikovaně scháněla někoho, kdo by měl odvahu a nebál se přijít se svojí přednáškou připravenou za zhruba asi 40 hodin od té doby, a co vlastně jsem věděla, že to přednášející mít nebudeme. A Beata, pro Beatu zřejmě asi 160 lidí tady a v téhleté místnosti není něco, čeho by se tolik zalekla, protože před chviličkou mi říkala, že před 14 dny přednášela v Bruselu pro 2000 lidí v 8 místnostech zároveň. Takže byla v 8 místnostech, ale... Takže já jsem moc ráda, že Beata takhle narychlo a souhlasila s dnešní přednáškou a zároveň to téma, které přinesla, je velmi zajímavé pro knihovníky, protože v knihovnách se hodně často mluví o informační gramotnosti a počítačové gramotnosti a stále častěji se začíná mluvit i o gramotnosti finanční, tak já si myslím, že je na čase se o tom dozvědět něco víc, než možná o tom doteďka víte. Tak ještě jednou děkuju a přeju příjemný zážitek. Já děkuji za ten úvod, jenom se ještě zeptám, jak tady tu věc rozjedu, když je zmrzlá, protože já vím, že když je něco zmrzlého, tak se to musí switch off a switch on, jinak tomu moc nerozumím. Super. Ta poznámka z Bruselu, děkuji Laďce za to, že tady teď nastolila to, že bych měla být takový jako Bill Gates nebo Steve Jobs vzdělávání. Není to tak a navíc každá skupina je jedinečná, každá skupina má svoje potřeby a můžete lidi zklamat, jestli jich je v sále 5 nebo 8 tisíc, takže je to úplně jedno. Já bych se vás chtěla zeptat, jak dlouho tady sedíte? Od kdy jsou tu ti dneska, ten den, co jste tu nejdýl? Kdo z vás je tu už od rána třeba? Fajn, to znamená, že nebudete úplně mrtví, ještě můžete být napůl mrtví. Kdo přišel teď, až tady na tu přednášku, ještě tu nebyl? Jo. Dobrý, fajn. Co pro vás znamená finanční gramotnost? Když to uslyšíte, co je úplně ten první nápad, ta první asociace, kterou máte, normálně křičte, pojďme být interaktivní, nebudeme dělat frontální uspávání hadů. Asociace, jakékoliv. Peníze, výborně. Aby toho nebylo málo, já těch otázek trošku přidám. Možná se vám na to bude líp odpovídat. Co do toho patří, co nepatří do finanční gramotnosti? Kdo ji potřebuje? Zkuste trošku cílit přesněji z lidí, z populace vůbec. A kdo, co se týče institucí, třeba v republice, by ji měl vyučovat? A teď po vás nechci něco, co jste si měli načíst v 17 povinných monografiích. Chci, abyste byli tvořiví. Házejte jakékoliv nápady. Otázka jedna už máme něco, že do toho patří peníze, co do toho třeba nepatří do finanční gramotnosti. Fajn. Už jsem chtěla říct, že tím, že nic neříkáte, takže do toho patří všechno, což by bylo holistické pojetí. Proč ne? Pojďme k tomu, kdo ji potřebuje. Všichni, každý. Kdo ji potřebuje nejvíc? Každý, výborně. A kdo by jí měl vyučovat? Tady už se možná dozví nějaká konkrétní jména, kromě nikdo, všichni, každý. Školy. Důležitá poznámka. Kdo dál? Kdo by mohl? Rodina. Výborně. Dál? Nějaké jiné instituce, právnické osoby, fungující ve společnosti? Pan prezident. Pan prezident.
Bohužel v našem kontextu je to tristní, ale grační, ale jinak určitě určitá reprezentativní role ve vzdělávání hraje důležitou pozici. Parlament? Fajn. Ještě někdo? Co takhle knihovny? Mohly by knihovny vyučovat finanční gramotnost? Nemohly. Mhm. Tady si taky někdo myslí, že nemohly? Mhm. Myslí si někdo, že by mohly knihovny vyučovat finanční gramotnost? Vidím tady nějaké kývání. Výborně. Fajn. Když si to rozdělíme na nějaké tři základní teze, abychom se v tom zorientovali. Pojďme se pohybovat na bázi schopnost, dovednost, zodpovědnost. To jsou tak nějak ty principy, které by to měly celé obejmout. Schopnost chápat, o co se jedná, když mám pracovat s penězi. Rozumět operacím, jako jsou různé třeba bankovní převody, nebo rozumět tomu, co to je výplatní páska, co je na ní za položky, komu jdou, kam jdou, odkud přicházejí, které se týkají mě, které ne. A zároveň bych měl zhruba mít schopnost tušit, jaký je rozdíl třeba mezi spotřebním úvěrem a hypotékou. To je jedna z možností. Pohybujeme se teď na té úrovni znalostí, co bych měl vědět. Dovednosti. Měl bych být schopen manažovat svoje prachy do doby, než mám rodinu. Až mám rodinu, tak už se to potom rozšiřuje na víc lidí než já a potom třeba, když budu drobný podnikatel nebo milionář, tak bych měl být schopen vést rozpočet velké firmy. Takže to jsou potom ty dovednosti, které už zahrnují to, že to, co jste si někde načetli nebo vám někde řekli, dokážete zpracovat tak, že když pak něco provedete a dneska už je to tak, že spíš klikáte, takže to má nějaký efekt. No a zodpovědnost. Většinou je to o tom, že s výplatou vyjdete, když si na něco půjčíte, že to vrátíte a děláte rozhodnutí, která neskončí nějakým fatálním fiaskem, jako je třeba bezdomovectví, nezaměstnanost, rozvody na základě financí, vězení, vyhoštění v případě migrantů a tak dále. Tak, vybrala jsem 10 kategorií, co všechno za témata spadá do finanční gramotnosti, které školí ty instituce, které se tomu věnují. Podívejte se na to a řekněte si, co z toho se vás týká. Zeptám se, jaký je tady věkový rozptyl? Když si typnu 20 až 30, jsem správně, nebo je tu někdo níž a výš? 20 až 30. Výš. Aha. Jaký je? Aha, to se nebudu ptát, nejvyšší věk. To je nekorektní. Fajn. Co z toho, když se podíváte na ten seznam, se vás momentálně týká? Spoření. Fajn. Něco jiného? Osobní rozpočet. Fajn. Rodinný rozpočet. Už byste měli říct, když vám teď někdo nabídne, že vás v nějaké té oblasti vzdělá intenzivně, krátce a skvěle prakticky, tak do čeho byste šli? Do jaké té kategorie, do jakého kurzu? Krom tady těch, co už jste vyjmenovali. Ještě něco nebo ostatní už vám přijdou zbytečné? Znalost produktů. Je hrozně zajímavé, že vždycky, když se tady na tu věc ptám, tak většina lidí odpovídá na ty praktické věci, půjčky, spoření, ale nikdo neřekne, že potřebuje znát nějaké pravidla ochrany spotřebitele, že by potřebovali vystřit nebo zostřit kritické myšlení, které se týká financí. Je hrozně zajímavé, že lidi mají buď pocit, že to pro ně není důležité, nebo že už to znají. A přitom všechny výzkumy anebo zkušenost finančních poradců ukazuje, že právě to je to, kde mají lidi obrovské mezery. A proto si potom vybírají ty špatné půjčky, proto si vybírají ty špatné produkty, protože nemají dobré kritické myšlení, co se týče financí. A je jakoby vidět, že nějak to v sobě máme. Máme to vychované, vstřebané, zabudované, že jasně, tak jsem kritický, že jo, kafe mi chutná jenom takový mi nechutná, tak kritický myšlení mám. Ale v těch financích se to bohužel projevuje ještě v něčem úplně jiném. Proč se tomu vůbec musíme věnovat? Pokud máme pocit, že je to zas nějaký trend, že je zas nějaká blbá gramotnost, která sem jde z EU, tak bohužel OECD vyzkoumalo, že Česká republika a země, které třeba považujeme za vyvinutější ještě než Českou republiku, mají na základě nějakých globálních testů víc než 50% dospělých, kteří jsou považováni za finančně negramotné. To znamená, že každý druhý z vás tady neumí dobře zacházet se svými penězi, rozhodnutí, která dělá, jsou krátkozraké,
mají důležitý dopad na jeho nějaké dlouhodobé rozhodování. Souhlasíte s tím, že by to tak mohlo být, že každý druhý z vás nemá ty peníze úplně pod kontrolou? Nebo se OECD seklo a jsou to ti druzí, co sedí venku? Tak. Jak to funguje v České republice? V České republice jsou čtyři skupiny organizací, které dělají nějaké vzdělávání ve finanční gramotnosti. Je to asi pět neziskovek, pak jsou to nějaká drobná SROčka, firmy, které sídlí všude možná po České republice a jsou tam třeba dva, tři experti. Velký sektor jsou banky, které mají pod sebou malou vzdělávací akademii, kde v rámci korporátní zodpovědnosti velkých firm investují do vzdělávacích aktivit. Tím si tak trošku kryjou to, že vedle toho vykořisťují ty svoje klienty, a tak se to hezky vyvažuje. A potom to jsou samozřejmě poradenské firmy, které určitě znáte, a možná budu mít to štěstí, že někdo z vás jako finanční poradce pracuje. Je to možné, že to máte někdo jako brigádu OVP, Allfinance, Partners a jiné firmy? Má to někdo jako brigádu? Nemá. Máte někdo nějakého známého? Kdo z vás má kamaráda nebo zná někoho, kdo už ho zavlekl na kafe s tím, že hele, dělám pro OVP nebo jinou firmu? Zvedněte packy? Fajn. Výborně. Už si o tom nemusíme povídat. Tohle je ten hlavní sektor, kdo to dělá, takže to je vlastně trošku odpověď na to, kdo se tomu věnuje, které instituce to dělají a jaké jsou produkty. Když si to zadáte na český Google, do nějakého vyhledavače, finanční gramotnost, vzdělávací produkty, jedna z prvních věcí, kterou objevíte, je slabikář finanční gramotnosti. My když jsme dělali průzkum, tak jsme byli nadšení, protože na titulní straně stojí, že je to Bible finanční znalosti pro věk 6 až 109. Od toho potom čekáte dost, zvlášť když to třeba stojí 4-500, tak jsme si slabikář koupili. A je to 600 stran Times New Roman s 12 bez obrázků. Tak jsem přemýšlela nad těmi 6-letými a pak nad těmi 109-letými, jak by se v tom orientovali, a pak vlastně i nad celým tím segmentem mezi tím. Jo? Možná, když byste měli ten předmět jako áčkový a studovali byste nějaké finanční analytictví nebo nějaký obor vzdělávání ve financích, tak se tím prohrabete a budete to nenávidět až do smrti, tu knížku, a ne, že si to pořídíte. A tak jsme začali mapovat ty trhy a zjistili jsme, že neexistují produkty, které by lidi bavily, které by byly hravé, které by je vtahovaly a které by je vedly k tomu, že to, co si někde přečtou, okamžitě ten den můžou někde využít. A je to úplně šílené, protože v České republice je 12 organizací, které se naplno věnují vzdělávání ve finanční gramotnosti. Možná znáte knížku Bohatý táta, chudý táta. Četl jste to někdo? Je to určitě takový ten segment knih, který vychází z Ameriky a měl by člověka vést k tomu, aby se učil maximalizovat svůj výkon, orientace na výkon, na úspěch. Znáte někdo deskovou hru Cashflow? Nebo finanční svobodu. Vy z vás, kdo to znáte, jak jste se k tomu dostali, nebo proč to hrajete? Dostíhá sázky. A bylo to s nějakým konkrétním cílem, nebo jenom pro srandu? Jo. Já to jenom zopakuju, že to bylo v rámci nějaké firmy, která fungovala formou pyramidy a zaměstnavatel po ní chtěl, aby tady s tou hrou pracovali. Fajn. Můžu se zeptat ještě v druhé řadě, jak jste se k tomu dostal vy, ke Cashflow? Jo, slyšel jste o tom. Jo. My jsme si Cashflow taky koupili. Stálo to, myslím, že 600. Ale teď si úplně nejsem, myslím, možná 1200. Celkem rozdíl, no, ale 600 nebo 1200. Otevřeli jsme to a my jsme v neziskovce na tuhle téma nasazené tři ženské a jeden chlap. Seděli jsme nad tím hodinu, dvě, tři, a furt nic. Nebyli jsme schopni to zahrát. Hold na tom s tou matikou, my jsme všechny dobře, že? Jsme všechny dělali psychologii nebo pedagogiku a matika nás úplně nebrala. Takže ty investice a cash flow a všechny ty věci, tak jsme nad tím seděli, říkala jsem si fajn,
Naše cílová skupina jsou třeba lidi na úřadech práce a když to nezvládneme za hodinu rozehrát ani my, tak co s tím budou dělat ty lidi? Takže to šlo taky do police předělat. A tak to bylo podobně i s finanční svobodou, což je hra, kterou na podobném principu, jako cashflow, kterou vymysleli přímo finanční poradci. Takže my jsme pozbírali všechno, co je na trhu a zjistili jsme, že jedna ku jedné nemůžeme převzít nic. Čím si myslíte, že to je? A pojďte trošku víc interagovat. Jestli vám něco běhá v hlavě a jsou to jakékoliv poznámky, hašte to na mě. Není to popularizující, není to jednoduchý. Nějaký důvody. Proč je to, proč jsou ty produkty takový? Proč nejsou zajímavější, praktičtější? Dělají to lidi odstavované z praxe. Super. Nějaký další nápady? Aha, takže to může být vlastně jakoby záměrná manipulace spíš toho konzumenta trošku zmást, ať to nemá zmatek, protože já bych pak neměla jako finanční instituce práci. Výborně, jo? Určitě zajímavý poznatek. Výsledky našich studií, protože v našem projektu, kde se tomu věnujeme, asi 9 evropských zemí, je tam. Existuje zhruba 400 webových serverů v Evropě, které se věnují. Výsledek je ten, že všichni něco vyvíjí, nejvíc toho vyvinula Velká Británie, kde jsou opravdu neuvěřitelná kvanta. Najdete weby, kde je všechno, co si dovedete představit, ale oni sami říkají, že to nikdo nepoužívá. Ty weby tam visí, byly za to zaplacené vládní peníze, grantové peníze, soukromé peníze, ale nikdo to nepoužívá. A to byla vlastně zakázka na ten náš mezinárodní tým, ať s tím něco uděláme. A já jsem tady dneska proto, že vám chci částečně odprezentovat, na čem pracujem, možná od vás pozbírat nějaké tipy a zpětnou vazbu, ale na druhou stranu vám nabídnout, že to, co děláme my, by možná přece jenom mohlo být pro knihovny a informační centra zajímavé. A teď se možná tak trošku jakoby uzavírá ta smyčka, že já tomu moc nevěřím, že knihovny nemusí vzdělávat nebo neumí, nemůžou ve finanční gramotnosti. Naše cíle, které jsme si stanovili v té naší evropské iniciativě, jsou takové. Pojďme pozbírat všechno, co je šikovné po Evropě. Pojďme to vytunit. Pojďme to metodicky vylepšit, udělat to zajímavější, praktičtější, aby to opravdu mohli používat obyčejní lidé. A pojďme to udělat tak, aby to nebylo to, že budeme strašně nad něčím bádat a při příštím Google search zjistíme, že už to někdo vymyslel 5 let zpátky. A co nás určitě zajímá ještě víc je, propojit všechny důležité instituce, minimálně v České republice, které v tomhle oboru pracují a udělat něco s nimi dohromady. Protože co zjistíte je, že jedna velká firma, která dělá školení ve finanční gramotnosti, neví, že je tady 11 ostatních. Možná někoho z nich znají, ale ten přehled nemají. A to je tak trošku nešvar celého vzdělávání. My si vždycky něco usmyslí a protože se hrozně bojíme spolupracovat, jsme tak trošku vykořeněni z té komunitní aktivity, tak si chráníme to svoje know-how v té kanceláři s těma třema kámošema, kde jsme to rozjeli. Místo, abychom se propojili nějakým komunitním způsobem a zvládli si vyměnit nějaké know-how. Takže to je určitě další cíl, který je pro nás hodně důležitý. Pojďme spolu proletět to, co jsme zatím vytvořili, co jsme otestovali a co se uživatelům napříč těmi evropskými zeměmi líbí. Tak, jedna z věcí, na kterých pracujeme a vracíme se tím k vaší minulé přednášce, je vizualizace. Vytáhnout co nejvíc know-how z psaných textů a ze zdlouhavých přednášek a hodit je na nějakou plochu, která je mnohem lépe vstřebatelná, zajímavější a která se lidem dostane do nějakého povědomí mnohem rychleji a častěji. Plagáty. Metodická didaktická záležitost, kterou úplně miluju a sami si s nimi taky něco vyzkoušíte za malou chvíli. Momentálně jsme vytvořili asi 4 a plagáty fungují na tom principu, že je na nich zpracována nějaká lekce finanční gramotnosti. Jeden je třeba desatero rozumného konzumenta, vychází z informací centrální banky, České národní banky, a vychází z textu, který je stejně zveřejněný na webu, ale skoro nikdo z těch lidí, pro který je určen, si ho nečte, protože málo kdo potřebuje know-how, si na internetu progooglí přes 15 prokliků na nějaké infostránky České národní banky, aby se tam vzdělával. My jsme tady ten plakát zpracovali a spolu s ostatními bude viset v čekárnách na úřadech práce, v infocentrech a v jiných místech, kde lidi
s relativně nízkou nebo hodně nízkou gramotností procházejí. A je to jenom pasivní záležitost, jak je oslovit, jak je motivovat k tomu, aby zbystřili a zamysleli se, jestli to téma, které na tom plakátu se jich vlastně týká taky. Ten druhý plakát vedle je supermarketová sebeobrana, která pracuje se základními manipulativními taktikami supermarketu, které mají lidi vést k tomu, aby tam co nejvíce utratili. A třetí plakát je spirála dluhu, která popisuje, jakým způsobem se lidi dostávají do nekonečné a nezvratné spirály zadluženosti. Přidaná hodnota tady toho je vlastně hrozně primitivní. My jsme vzali věci, které jsou v hlavách expertů a které jsou v těch superslabikářích, v dlouhých textech a udělali jsme z nich vlastně trošku dětinské obrázky. Jedna varianta. Druhá varianta je desková hra. Vy jste o dvou slyšeli, proč děláme deskovou hru, když jsou dvě, které nefungují. Protože jsme si řekli, že uděláme deskovou hru primitivní. Tohle je desková hra na principu člověčího zlobce. Vezmete jakékoliv figurky ze starých rozházených her, vezmete jakékoliv kostky, dostanete natištěné kartičky, hodíte kostkou, dostanete se na políčko a odpovídáte buď hodně lehkou, středně těžkou nebo těžkou otázku. Na té kartičce s otázkou je napsáno, co vás čeká, když odpovíte dobře nebo ne, to je celý princip. Jsou tam asi čtyři políčka, která jsou chytáková, když se dostanete na stopku, nehrajete, když se dostanete na lebku, jdete zpátky na začátek. Je to pochopitelné už, protože tam není moc textu, dá se to hrát napříč Evropou úplně všude. Systém pochopení jsme stopovali na různých workshopech, trvá to asi 2 až 5 minut, než lidi přijdou na to, jak to funguje. Oproti cashflow je to celkem zajímavá věc. Ale důvod, proč máme tuhle deskovku, je ten, že my ji nabízíme zadarmo ke stažení na webu, kde je jedno PDF s touhle hrací plochou a jedno PDF, kde jsou ty otázky a hrací pravidla. Takže vy si to stáhnete a vytisknete si to, jak chcete. V nějaké jako nízko rozpočtové variantě, jenom pro nějakou krátkodobou potřebu, anebo si to necháte vytisknout krásně a zalaminovat nebo zpracovat prostě na nějakou kapu nebo nějakou mnohem lepší variantu. Proč jsme to tak udělali? Aby to bylo levné, aby jedna desková hra nestála 600 nebo 1200, ale aby se dala stáhnout zadarmo nebo za 20 korun, a aby ten, kdo nemá peníze těch 600 na tu jednu hru, si to prostě vytiskl v Copy General za, teď jsem dělala reklamu, sakra, za 20, 40, 50 korun a tím pádem se snížila nějaká ta hranice přístupnosti, třeba právě pro nezaměstnané. Komiksy. U těch komiksů je to tak trošku sranda v tom, že jsme se snažili udělat eurokomiksy, kde není potřeba moc textu. A já jsem si myslela, že to nebude fungovat, nicméně v nějakých zpětných vazbách, co jsme dostali ze škol a z úřadu práce, tak lidi ty komiksy mají rádi, protože si ten příběh musí domyslet. Musí podle nich sami vyprávět, co se tam děje, jak by tu situaci vyřešili, co zatím je. A poté, co to sami rozklíčují, tak jim ten lektor k tomu dá nějaké know-how ohledně půjček, utrácení, investic, spoření, domácích výdajů, rodinného rozpočtu. Tady je to jenom, abyste si to uměli představit. Další věc jsou pohlednice, které možná většina z vás může považovat za outdatované a dávno už vymřelé médium, které je k ničemu. My s tím pracujeme jednak tak, že to používáme jako propagaci místo letáčků a rozesíláme ty pohlednice, protože nevím, jak to máte vy, ale já mám hrozně ráda, když se mi občas objeví ve schránce něco jiného než účty na telefon nebo faktury. Takže prýma, když mi někdo pošle pohlednici z dovolené. A tady to třeba v kurzech využíváme prakticky tak, že ti účastníci napíšou dozadu na tu pohlednici něco z toho kurzu, co se jich hodně dotklo a kde si řekli, tak to je přesně to, v čem mám problém, a pošlou to komukoliv ze svých kamarádů, o kom si myslí, že na tom podobně. Takže potom se kolem toho možná ještě v hospůdkách u piva rozproudí debata, kterou my už neznáme, nicméně jsou to iniciátory rozproudující další diskuzi a další práci. Tady ten zvuk není úplně důležitý, vy se na to můžete podívat sami, když chcete. Tohle je jedna z možností,
o fungování peněz. U vás, nebudem se dívat na celý film. Tohle není ucho nikoho z vás, ani z nás, nebojte se, to je fiktivní ucho. My v současné době natáčíme asi 3 animované filmečky na témata, která populaci nejvíc pálí. A to je zadluženost, půjčky, a vůbec práce s finančním poradenstvím, jak od koho, jestli vůbec si nechat radit. Takže animované filmy jsou další zajímavé médium, které dokáže lidem dobře zprostředkovat nějaké základní teze a možná i nějaké diskuzní témata k dalšímu debatování. A tady to ucho reprezentuje další zajímavé médium, a to jsou MP3. Pro spoustu lidí to pořád ještě není úplně mimo záležitost a takové ty klíčové pojmy nebo nějaké zajímavé přednášky, které se nedají zhrnout, nedají se sestručnit do plakátu, nedají se z nich udělat pohlednice nebo animovaná videa, tak místo, aby byly někde v dlouhých textech, když mnozí lidi prostě strašně rádi svinou tomu, že musí číst dlouhé texty, dlouhá PDFka, je to namluvené příjemnými hlasy a je to ke stažení do telefonu, do iPodu, do všech jiných technologií. Další varianta, kterou jsme to formálně řešili. Na co jsme samozřejmě mysleli, je to, že když nasypeme obrovský toolbox, a opravdu to bude 3D krabice Finlico, která poputuje k lektorům na úřady práce, k lektorům do těch firm, které se tomu věnují, tak když jim to pošlem a nic k tomu nedostanou, žádný návod jak na to, tak je dost možné, že vezmou ty produkty a budou podle nich učit úplně ve stejném modu, jak to dělali doteď. Protože ta forma je jenom jedna část, druhá věc je nějaká motivace s tím pracovat. Takže ke každému tady tomu komiksu nebo plakátu nebo videu jsou metodické listy, jsou k tomu připravené různé další pomůcky pro toho lektora, aby když se začte do těch našich podkladů, aby to měl v balíku s mašličkou, pak mohl začít vyučovat. To bylo taky důležité, protože když děláte inovaci ve vzdělávání, vytvoříte nějaký krásný nástroj, ale nikoho nenaučíte, jak s tím pracovat, tak je to vlastně trošku vyhozená práce. Tak, a teď bude hlavní role na vás. Já vám tady rozdám ty plakáty. Já jsem se ptala organizátorů, říkali, že s angličtinou nemáte problém, co se týče minimálně nějakého primárního porozumění textu, tak já se na to spolehnu. Já mám 50 od každého produktu, takže vás poprosím, běžte když tak po dvojicích, pracujte na tom po dvojicích. A v té hromádce, kterou teďka pošlu, jsou 4 různé plakáty, tak v těch dvojicích si od každého vezměte jeden, ať máte jakoby v každé dvojici 4 ty věci a potom si k tomu dáme instrukce. Vždycky si vezměte od každého druhu jeden a pošlete to dál. Kdyby se náhodou stalo, že si dole všichni vezmou po jednom, tak se pak ti zezadu budou muset poprat. Dostanete 3 poustry a ten 4. plakát jsou texty do políček, se kterými se dál pracuje. Možná přemýšlím, že to ještě rozdělíme rychleji. Nicméně, já už teď řeknu zadání, budete na to mít asi 20 minut. Plakátu se žárovkou je zadání takové, přečtěte si nadpisy na lístečcích a zkuste do nich napsat, co si myslíte o té kategorii, co to obnáší, co je pod tím nápisem schováno za praktické dovednosti, které by měl člověk ovládat, těch 10 základních moudr chytrého spotřebitele.
Super, díky za asistenci. Když to půjde ještě zhora, bude to rychlejší. Takže tam, kde je žárovka, doplňte, k čemu by ty nadpisy se mohly vztahovat. Jaké aktivity v životě to obnáší? Co to znamená, že zrovna k tomuto tématu by měl mít ten člověk nějaké znalosti a dovednosti? Já to vrátím na ty padelky. Jsou to tyhle dva a pak je ještě třetí a to je spirála dluhů. Dead spiral. A čtvrtý plagát jsou jenom čtverečky s textem, které patří k té spirále dluhů. Takže u prvního plagátu víte, co s tím. Nějaké asociace k tomu, k čemu se těch 10 lístečků vztahuje. Nějaké vaše znalosti, dovednosti. U supermarketu máte verzi plagátu, která je prázdná, a vy ke každé té čárce, která vede od nějakého místa v supermarketu, máte doplnit, co tam na spotřebitele čeká za chyták. Čím ho tam marketéři, profíci tlačí k obrovským výdajům. Myslím, že tady bude taky potřeba asistence. Pravá strana se šíří pomaleji. Tak. A třetí plakát, ten je nejkomplikovanější. To je spirála dluhů, kde je popsáno 8 fází toho, jak se člověk dostává do dluhů. A vlevo jsou volná políčka. A do nich musíte doplnit z toho papíru, kde jsou jenom ty čtverečky, jaké aktivity tak člověk provádí, než se dostane úplně na dno. Takže jak to jde zhruba po sobě? Čím to začne? Jestli to začíná exekucí? Nebo jestli to začíná bezdomovectvím a nezaměstnaností? Jo, nějaké aktivity, které ten člověk provádí. Seřadit, odhráš dolů. Když nebudete znát nějaký slovíčko, dejte se. Některé věci jsou prostě z finanční gramotnosti, není to běžný slovník. Normálně zařvěte, nevím, co je seizure. Jo? Když nebudete chápat, co máte vyplňovat, tak si zařvěte, nebo zvedněte ruku. A dáme si limit 20 minut. Tak, ačkoliv někteří z vás ještě pracují a jiní se už dlouhodobě nudí, tak to tak nějak musíme zprůměrovat a podíváme se na řešení. Já vám nejdřív ukážu ten plakát, který už máme v češtině. A to je tady to řešení těch 10 lístečků. Takže, nic není zadarmo. Co tam máte vy? Co jste tady pod tu jedničku dali vy jako řešení? Co to obnáší, to téma? Že to vyjde ještě navíc než původně. Výborně. Nějaký další osobní nápady, zážitky, zkušenosti? Česká národní banka tím chtěla říct, že bychom si měli být všichni vědomi toho, že jakýkoliv prodejci finančních služeb jsou podnikatele, tak jako pekář nebo tak jako designér a oni chtějí svoje peníze. Takže když říkají, že je něco zadarmo, výhodné a bonusové, tak si ty peníze vezmou někde jinde. Sice je to triviální, ale je dobré to vědět. Vojka, mějte jasno. Co jste tam dali třeba vy? To je takové hodně univerzální, hodně všeobecné. Napadlo vás k tomu něco spojeného s financemi? Kritické myšlení. Kritické myšlení. Spousta lidí přichází za finančním poradcem nebo do banky a vůbec neví, co chtějí. Mají takové nějaké tušení, že by chtěli nějakou půjčku nebo nějakou hypotéku, ale neví. Ve městě nebo na venkově, jak velký byt, jaké mají jiné produkty, jestli mají spoření, za jak dlouho, že vlastně tu věc vůbec nemají promyšlenou. A že když už chci pracovat s penězmi, hledám nějaké finanční produkty, že bych to měl mít prodiskutované. Zeptat se kamarádů, kteří už zkoušeli něco podobného, něco si prohledat. Sice to zní triviálně, ale pořád dokola chodí lidi s tím, že já vůbec nevím, poraďte mi. A ten poradce říká, ano, pojďme si spolu něco projít, ale vy musíte vědět ty odpovědi, já dávám jenom otázky. Takže tady to je hodně o tom si ty věci promýšlet. Trojka, co jste tam napsali vy spontánně? Tady je asi nejdůležitější rozlišovat mezi bankovním a nebankovním sektorem. Tušíte vy, jaký je rozdíl mezi bankovním a nebankovním sektorem, nebo jaký to má dopad na vás jako spotřebitele?
jestli ta instituce je v bankovním nebo nebankovním sektoru. Ten rozdíl je v tom, že bankovní sektor je mnohem více krytý a podporovaný státem. To znamená, že když tam krachne nebo dojde k nějakým potížím, je to prostě bezpečnější transakce. Tam spadají většinou banky a potom ještě nějaké jiné finanční instituce, například Home Credit, tam taky ještě spadá. Ale spousta jiných firem, takové ty banery, co vidíte na tramvajových zastávkách, super rychlá cool půjčka, to jsou většinou firmy z nebankovního sektoru. Ty nemají žádné krytí, žádné jištění a jsou to většinou firmy, které bruslí velmi na hraně zákona a na hraně lichvy. A je to o tom, že vždycky ten bankovní sektor je ten bezpečnější, když už si berete půjčku, hledat ji v rámci toho bankovního sektoru, kde je to nebankovní. Pětka, čtěte všechno, tam si myslím, že bylo všem všechno jasné, co to asi obnáší pětka. Čím menší písmenka, tím větší pozornost ve smlouvě. A často to u bankovních produktů obnáší to, že si musíte přečíst všeobecné obchodní podmínky, které jsou někde úplně vzadu, úplně malým písmem nebo někde úplně jinde. A i když ta smlouva vypadá velmi přátelsky, tak když se podíváte na ty všeobecné obchodní podmínky, které všichni nenávidí, protože je musí číst u každé prkotiny, tak tam jsou potom takové věci, že jim odevzdáte trenýrky i z úroky. Jakoby, že to je vlastně to varování. Nečtěte jenom tu smlouvu, ale čtěte i ty texty, které vám primárně přijdou jinačí. Finanční plán, to je takové to spořivé, že musíte mít nějaké rezervy a musíte radši vždycky volit konzervativní variantu, aby když to špatně dopadne, tak abyste na tom netratili. Vysoký výnos. Co to může být asi za to téma? S čím se to pojí? Co vás k tomu napadlo? Investice. Tady to bylo míněno tak, že když vám někdo slibuje vysoký výnos, takže to bude podezřelé, protože si ty peníze nejspíš zpátky nabere na úplně jiných poplatcích. Doslova banka říká, že v nabídkách, které neodpovídají běžné situaci na trhu a jsou velmi optimistické, je nějaký zádrhel. Trvejte na tom, aby vám ten poskytovatel vysvětlil, proč zrovna vám dává tak obrovské výhody a jakému to přinese zisk. Většinou zjistíte, když se začnete takhle vyptávat, že ten bazén omáček, který pak dostanete s obrovským množstvím čísel odborných termínů, vás zaplaví, jenom aby už jste se takhle dále ptali. Protože výsledkem bude, že máte třikrát vyšší poplatky, než byste měli, když ten výnos není tak vysoký. Takže pozor na jakékoliv služby, ať už jsou zadarmo, nebo ať už jsou nasazené velmi optimisticky. Chraňte svá data. Tam asi všichni tušíte, že nemáte poskytovat na různé propagační e-maily, které chtějí vaše kontakty. Investice. Na to se potom, když tak, kdo bude mít zájem, může podívat, nebudeme to procházet všechno. Zajímavá věc, která možná se týká vás teďka, aktuálně, téhle cílové skupiny. Co jste si napsali u té životní pojistky, jestli jste tam někdo něco napsali? Nutnost? Co jiného? Životní pojistka je jeden z produktů, který v bankách a i finanční poradci nabízejí skoro nejčastěji. Málo kdo ale ví, že pro mladé lidi není životní pojistka ten nejlepší produkt, protože pravděpodobnost, že zemřou, je procentuálně a statisticky mnohem menší, než že budou mít trvalý úraz s trvalými následky. Takže mladým lidem naopak dobrý finanční poradce doporučuje pojištění invalidity nebo pojištění dlouhodobých úrazů, které pro toho mladého člověka má vlastně jakoby mnohem důležitější následky, pokud najednou 20 let bude ležák. Životní pojistky mají význam u lidí, kteří se blíží tomu vyššímu věku. Takže vy sami se toho ptejte, toho poradce, když vám to bude nabízet. A proč mě nutíte životní pojištění, když v rodině máme relativně zdravou populaci, já nedělám extrémní sporty, tak proč bych měl mít životní pojistku? Vždyť statisticky je to pro mě nezajímavý produkt. A pak si poslechněte, co vám říká výhody a nabídky, protože dobří finanční poradci znovu varují. Jsou to produkty, které nejdou úplně na dračku, proto se hodně tlačí, proto se na ně dělá velká reklama, ale pro mladé lidi jsou často úplně zbytečné. Ale my máme jakési povědomí, že životní pojistka je to, co musí mít každý, protože život je to nejcennější. Ale i oni, i ti finanční poradci, pracují s nějakou zkušeností, s nějakou sociologií, s nějakou demografií. Neznamená to, že byste teď měli všichni přestat si uzavírat životní pojistky, ale
Tenhle plakát je k tomu, aby nastartoval přemýšlící proces. Aby v momentě, kdy si budete nechat jenom něco někam orazítkovat do nějaké instituce, která se zdánlivě lehce dotýká finanční gramotnosti, vy tam budete 5 minut čekat v té čekárně, tak si to jako znuděně proletíte a nastartuje to nějaký proces, u kterého si řeknete, jak to mám vlastně já? Proč mám tu životní pojistku, když třeba možná já jsem ten člověk, který by mít nemusel a měl by mít tu invaliditu? Ano? Co znám, ty finanční poradce, co s námi na tomhle spolupracují, oni nikdy netvrdí, že to chtějí zadarmo. Oni za to chtějí službu. Oni nechtějí od vás peníze. Oni chtějí, abyste jim třeba doporučila jiného člověka, kterému můžou ty služby nabídnout. Tím pádem vy mu za to platíte pravděpodobností, že získá další zakázku. Takže jakoby ta platba není v penězích, ale je ve službách. No, není to třeba i tak, že oni profitují z toho, že uzavřou s námi jakoukoliv smlouvu? Určitě, určitě. Zhruba ode dneška, tak za ty 2 měsíce bych vám ráda, možná to bude skrze Letku, koho to bude zajímat, poslala ty animáky. Jeden celý animák se věnuje tomu, jestli ten poradce je past nebo ne a vlastně k čemu to má význam. A já jsem sama zažila oba 2 extrémy, toho špatného slizouna, který přišel, byl divný a už první zkusku mě nutil podepsat asi 3 produkty, o kterých jsem vůbec neměla jako ponětí, k čemu mě jsou, ale on mě tak strašně zahrnul procenty, výnosy a bonusy, že jsem říkala, tak asi bych měla, nebo co. A potom jsem měla díky bohu štěstí na poradce, který možná ho znáte, David Kučera, Krotitelé dluhů. Kdo jste to sledovali v televizi, ten pořad Krotitelé dluhů, tak on byl jeden z prvních poradců. A on třeba 4 hodiny na první schůzce se mnou dělal jenom osobní bilanci. Osobní bilance je to, že sepisujete, kolik za co utratíte za rok. A to zahrne vánoční dárky, to zahrne kadeřníka, šalinkartu, to zahrne hospody, kulečník, u někoho taxíky. A 4 hodiny se vás vyptává i na to, jakou kupujete zubní pastu. A teprve na základě 3-4 schůzek, kde porovná všechny produkty, které už máte, kde s vámi projde celý váš život. Je to prostě kombinace zubaře, gynekologa, právníka, psychologa. S nadsázkou samozřejmě. A až tehdy, když váš život dobře zná, vám může něco nabídnout. A pokud myslí dlouhodobě, tak on vám nabídne produkt, na kterém ušetříte. Protože vy mu začnete věřit a v momentě, kdy budete úspěšní, starší, bohatší, budete mít firmu, tak vám bude pomáhat s investicema, na kterých on získá 100 tisíce. A tak se pozná dobrý finanční poradce od špatného, že ten dobrý myslí dlouhodobě a věnuje vám hodně energie předtím, než vám něco vnutí. To je třeba jeden, jsou to asi 2 z 8 typů, které se doporučuje jako základní síto finančních poradců. Já tady ale nejsem proto, abych dělala školení ve finanční gramotnosti, já jsem tady proto, abych vám ukázala, že takovéhle jednoduché produkty, které někde visí, a nikdo po vás nechce, abyste s nimi pracovali ve workshopu. Už můžou vyvolat obrovské přemýšlení, už můžou v lidech iniciovat to, tyjo, tak ten můj poradce, který ho mám, je to dobrý nebo to není dobrý, měl bych mít nějakýho. A to je ten způsob, jaký my tu finanční gramotnost potřebujeme dostat mezi lidi, tam, kde ji nečekají. A za běhu toho šíleného zhonu, který každý v té běžné realitě má. A co jsme testovali, tak zrovna tyhle úplně náhodné formy, typu plakát, vyvolávají hrozně moc. Oni vás to nenaučí, ale vyvolají ve vás to, že začnete koukat, že začnete uzlovat, že se začnete ptát mezi kamarády a pak, že si možná nějakou tu pomoc vyhledáte. A ještě druhá část odpovědi pro vás je ta, že tu radu neposkytují jenom finanční poradci, ale takzvané občanské poradny. To, když si zadáte do vyhledavače, tak oni jsou v každém větším městě, mají trošku špatné promo, takže o nich lidi moc neví, ale tam sedí lidi, kteří jsou kompetentní. A pokud máte strach, že vás chtějí ti poradci využít nebo vám nacpat nějaké produkty, tak si zajděte tam. A další důležitá věc je ta, že třeba můj finanční poradce se mnou neřeší, že by mi teď nějaké produkty nutil. On mi prostě jenom přepsal ty, které už mám. A půl roku už jsem ho neviděla, nějak nic netlačí. Jo? Že je to vlastně o nějaké změně koncepce přemýšlení o tom, k čemu ten člověk je. Je to zubař na peníze. Asi tak.
Tak, pojďme se podívat na ten supermarket, to bude rychlejší. Tak, na jaké jste přišli chytáky? Pojďme postupovat tak nějak zhora v tom plagátu. A říkejte všechno, na co jste přišli. Tak, přiznejte se k vašim marketingovým analýzám. Já jsem tady slyšela něco ze předu a bylo to úžasné. Cílené přesně k jádru. Pochlupte se, co tam máte. Máme tam rohlíky a maslo. Ty jsou až úplně vzadu, aby se k tomu ti lidi dostali celý později. Výborně. Další marketingové triky, které jste odhalili. Tak. Akce u vstupu. Slevy a akce u vstupu. Mhm. Co dál? Drobnosti u pokladny. Výborně. Tak, já když to trošku zmenším. Ta krabička nahoře je bankomat. V každém supermarketu u vstupu a zároveň u výstupu je bankomat. Proč? Je spousta lidí, kteří neradi platí platební kartou, nebo je nemají, nebo už ten týden tady přečerpali nákupy online. Ten bankomat je tam cíleně proto, aby když vás omámí ta nabídka, abyste měli velmi krátkou vzdálenost k tomu ještě rychle vyběhnout a vybrat, kdyby náhodou. To tam není jako služba, kdyby už jste pak neměli peníze na autobus nebo něco, že jo? To je proto, že se to cyklí všechno v tom kolečku. Když postupujeme dál dolů, zákazník, který jde nakupovat, má takový ten efekt prvního omámení, že když přijde, tak najednou hrozně intenzivně vnímá, co vidí kolem sebe, na začátku. Takže ty drahé produkty nejsou jenom u pokladen, ale i ty hodně zajímavé, nebo které jsou lákavé, jsou hned u toho vstupu, u těch začátků. Já jsem si vždycky říkala, proč, když vejdete do toho supermarketu, proč tam jsou všechny ty knížky a videokazety a sportovní potřeby, když tam přesně jdete pro ty rohlíky, ale na začátku nejvíc vnímáte, takže je potřeba do vás narvat nejvíc vizuálních věmů. Když postupujete dál, ty dva široké proužky nahoře, to je třeba sekce ovoce a zelenina, kde se velmi často používají upravené světelné paprsky, které mění barvu ovoce a zeleniny. Já vám teď přesně neřeknu, jestli je to ultrafialové světlo nebo jaké, ale ten salát vypadá zelenější. A někteří moji kamarádi, kteří ten marketing znají velmi dobře, dělají opravdu to, že si vezmou ten salát a jdou si podívat tři kroky zpátky, jak vypadá vlastně mimo ten box. Protože pak je třeba o dva odstíny jinak zelený, světlejší nebo šedější, a trošku jinak se rozhodují, když ho kupují. Důležitá věc je ta, to je vlastně ta police, která doufám, že vypadá jako police ve spod toho plakátu, ukazuje, že zboží, které je nejdražší a na které jsou akce, je vždycky ve výšce očí. Takže vy, když nakupujete, tak to, co je nejdražší, je tady. A ty výhodné produkty, byť stejné kvality, jsou úplně dole, anebo úplně nahoře, abyste se museli namáhat a podívat se a porovnávat. No a s tím samozřejmě souvisí to, že jsou taky vyexportované na kraje těch polic, kde je napsáno sleva akce, super, bomba, ale nic jiného tam není. Takže vy si to nemůžete srovnat, jestli je to pravda nebo lžou. A oni samozřejmě lžou, oni napíšou sleva a dají tam původní cenu, která tam nikdy nebyla, kterou si vymysleli. Ne vždycky, ale používá se to jako strategie. Tady to už bylo pojmenováno, že rohlíky a uzeniny a mléčné výrobky, které nejvíc nakupujeme, jsou od toho vchodu úplně vzadu. Jo, pečivo, salámy, mléčné výrobky. Další věc, která je takový chyták, nebývá to všude. Jsou určité typy supermarketů, kde je to všude průchozí. Ale některé z nich jsou nastavené tak, že nemáte zkratku. Že prostě nemůžete projít hned od zeleniny k pokladně. A nebo je ta zkrátka malá a někde schovaná, ale vy jakoby musíte to celé obejít, než se tam dostanete, protože ta ulička je prostě zastavěná. A vy při té cestě, když sice to vezmete sprintem, možná si řeknete ještě čipsy a pivo. Aby tam přece jenom byl ještě nějaký ten efekt, že něco zachytíte a utratíte. A ty zbylé věci už jste de facto pojmenovali. U pokladen, aby když čekáte v té frontě, nejenom vy, ale i děti, že jo, rodiče s dětma čekají, šestý člověk ve frontě, teď to začne starčit, když mu vrazíte nějakou tu čokoládu do ruky, je klid. Takže i na tohle je to cílené.
A tady ten poster funguje taky tak, že buď někde visí ta varianta na jedné zdi prázdná, na druhé zdi plná, a v kurzu se s těmi poustery potom pracuje tak, že nejdřív dostanou ti účastníci ten plakát prázdný, vyplní ho, potom se o tom diskutuje a potom jim ukáže ten lektor ten plakát vyplněný a zase debatují o tom, jestli s tím souhlasí nebo ne, protože ne všechny ty věci jsou, že jo, neřešíme nějakou objektivní realitu, řešíme nějaký diskurs, kdy o tom diskutujeme, jestli souhlasíme nebo ne. Stihl někdo tu spirálu dluhu? Máte tam něco? Bylo toho hodně, takže si myslím, že spíš ne. Zkuste mi nastínit aspoň nějakou teorii, kterou k tomu máte. Tady ten plakát je třeba nejvíc diskutabilní, jo? Že jsme to dali dohromady s těmi finančními poradci a oni říkali, když to lidi popřeskládají, že tam ty věci budou uprostřed, jinak vůbec nevadí, to není žádná jedna možná pravda. Tam je otázka, oni to nějak poskládají a to krásně vlastně zobrazuje, jak oni vnímají ty problémy, jakým procesem se do nich člověk dostává. A tady tyhle metody jsou, to je malinký mostík k tomu Dorošachovi předtím. Oni jsou projektivní v tom, že ten účastník to bere jako takovou hru, do které něco napíše, co tuší, ale vlastně tím odhaluje svoje stereotypy. Vy tím, co tam napíšete, když je to prázdné, odhalíte to, jaké máte postoje, co si myslíte, jaké máte znalosti. A když se to, co vy tam vyplníte, srovná s tím výsledkem, tak vy sami nejlépe vidíte, co vlastně z těch věcí jste věděli, nenapsali jste je tam, a co fakt nevíte a měli byste se doučit. Takže na tom vlastně tady to funguje. Využití je dvojí, buď to nalepím na zeď a čekám, co si z toho lidi vezmou, nebo to aktivně zapojím do té výuky. Důležitá věc, pojďme se vrátit k té prezentaci. Jak to teď využít v těch knihovnách? Důležitá věc, kterou ještě musím říct, než se vrátíme k nějakému konkrétnímu využití, je ta, že momentálně spolupracujeme se dvěma poradenskými firmami a řešíme to, že oni vytváří standardizovaný kurz finanční gramotnosti pro dospěláky, který se bude vyučovat na všech úřadech práce v České republice a který se bude vyučovat na středních školách. My tam máme nějakou tu didaktickou roli, kterou plníme. A zajímavé je vidět jednu věc. Ty kurzy, které dělají finanční experti, jsou vynikající obsahově. Vy se tam dozvíte spoustu dovedností. Ale protože ti experti ve finančních oblastech školí sami sebe a jsou zvyklí školit ty mladší a navzájem se proškolovat, oni mají strašně specifickou rétoriku. Vysvětlují to finančními frázemi. A když potom školí na úřadech práce, tak na ně ty lidi takhle zírají. A vůbec nechápu, o čem to je. Protože tam funguje ta odbornost. A v téhle fázi je obrovský prostor pro vaši kreativitu. Protože třeba v knihovnách, kdy spoustu z těch komiksových, knižních, poustrových, audiověcí mohlo fungovat jako výzdoba s přidanou hodnotou. Nebo akce, které knihovny pořádají a jsou zaměřené na úplně jiné aspekty gramotnosti, by v sobě mohly mít nějaký dílčí element té finanční, protože ona ten náš život prostupuje úplně stejně jako všechny jiné aktivity. Co je obrovská výhoda knihovny, že je to prostor, který si lidi asociují s příjemným vzděláváním, s koníčky, s nějakou zajímavou aktivitou. A když vezmete to skvělé expertní know-how těch finančních poradců, a zabalíte to do měkčí a lidem příznivější formy, tak najednou je knihovna vlastně hrozně vhodné místo. A já bych se vás ráda zeptala, když překročíte tu vaši první tezi, že knihovny by neměly a nemůžou vzdělávat ve finanční gramotnosti, jestli v horizontu těchto aktivit by to nešlo přece jenom ještě přemyslet. Zkuste se teď vrátit ještě tak na 5 minut k tomu, že popřemýšlíte nad nějakou variantou, jak by to šlo. Už nebudeme dělat skupinky, není na to čas, předpokládám, že ten limit za chvilku vyprší. Pojďte přistoupit na to, že teoreticky by knihovny informační centra mohly nějak vzdělávat ve finanční gramotnosti. Co byste vymysleli, kdybyste měli zadání, že máte vytvořit nějakou akci pro veřejnost nebo zabudovat do fungování knihovny nějaká témata?
Dobře, výborně, to je jedna z možností, jakým způsobem distribuovat materiály pro lidi, kteří přijdou a náhodou je to zaujímavé, vezmou si to sebou. Určitě, vystavení, čisté vystavení nějaké té záležitosti. Co nějaké akce? Když si představíte, jaké by se daly pořádat eventy, akce v knihovně. Dalo by se to našroubovat na nějaké aktivity, o kterých už jste někdy přemýšleli? Výborně, spolupracovat s občanskou poradnou. Jakým způsobem by se to dalo propojit vyloženě s knihovnictvím? Dovedete si představit, jak to propojit se čtením, s knížkama, s čtenářství, finanční gramotnost, přemýšlení o penězích, o efektech? Aha, s nějakými, co by na nich bylo? Byly by tam informace, nebo by tam byly nějaké otázky, měli by toho čtenáře k něčemu podnítit, aby hledal, nebo už by mu měli rovnou vštípit nějaké know-how, formu nějaké krátké věty? Obojí. Aha. Na jedné straně záložky? Ne, když bude třeba na záložce, že to je jako nějaký pak, a pak prostě tím otázka, jak jste na tom vy. Nahoře na záložce nějaký fakt a dole pod tím otázka, jak jste na tom vy. Super. Jsme si dovolili vám něco navrhnout, tak teď co vy na to? Knihovně by se daly zorganizovat tematické dny otevřených dveří, které propojují určitou literaturu s penězmi, workshopy, promítání filmů, kde se jedná o penězích, a potom by tam mohl být přizvaný někdo z občanské poradny, dětská odpoledne, do kterých by se zahrnuly prvky pro celou rodinu, jak doma řešíme peníze, jakým způsobem se vychováváme k tomu, aby jsme s nimi uměli zacházet. A do těch akcí, které se běžně dělají na jiná témata, vpravit třeba finančního poradce nebo poradce z občanské poradny. Vizualizace. Vylepit do některých sekcí plakáty. Dát tam k dispozici komiksy, třeba jako forma omalovánek pro děti, kde ty komiksy budou černobílé a oni si je můžou vymalovat a s rodiči je potom můžou probírat. A nebo vůbec zřídit v knihovně sekci, kde se tady s tím tématem pracuje. Nejenom tím závažným dokumentárním vzdělávacím stylem, ale i nějakou hravou formou, protože třeba v cizojazyčné knihovně existuje spousta dětských knih o penězích, anebo právě komiksů. A co se týče soutěží, které jsou pro určitou cílovou skupinu možná vděčné, autory komiksů. Teď už na to není čas, ale pokud vás to nějakým způsobem zajímá, podívejte se na web denfinančnigramotnosti.cz, což je web, který se tomu věnuje a kde autoři uspořádali soutěž. A teenageři z celé republiky dělali komiksy a natáčeli videa o tom, jak u nich v rodině řeší finance. A posílali to tady do té soutěže. Komiksové a videosoutěže většinou fungují skvěle, dokážou výborně zaangažovat komunitu. A věc, která pro mě je obrovskou spojnicí mezi finanční gramotností a čtenáři, je ta, dělat soutěž pro vášnivé knihomoly, aby hledali v knihách, v tradiční literatuře, v jakékoliv literatuře, kde se jak s penězi zachází. Na to by se dala udělat vyloženě čtenářská aktivita. Hledejte, jak to bylo v Moliérovi, že jo? Hledejte nějaký paralely mezi Lakomcem, hledejte nějaký paralely mezi moderní literaturou, Vývek a jak oni tam pojednávají s penězma. Jak zobrazuje literatura peníze, jak zobrazuje danou dobu. Nejde jenom o to vytvářet a nabízet ty produkty, ale hledat tam i nějaké souvislosti. Otázka je, jak se to dá realizovat v praxi, protože my z téhle branže nejsme. Tak mě na to napadá odezva z vaší strany. Jaké s tím máte zkušenosti, když si vzpomenete, kam vychodíte, s čím si to propojujete? Dovedete si představit, co z toho, z těch nápadů by bylo reálných a co z toho ne? Co z toho vy, když byste byli vedoucí nějaké velké knihovny nebo informačního centra, co z toho byste si dovedli představit, že byste realizovali? Možná se o tom budete rozhodovat, až ten den přijde a dostanete to za úkol. Možná to momentálně ještě není aktuální. Pokud to téma finanční gramotnosti bude něco, s čím se do budoucna setkáte, určitě vám nabízím variantu čerpat inspiraci z projektu Fidliko. To je projekt, kde my všechny tyhle produkty zhromážíme,
připravíme k distribuci v češtině a budeme dávat k dispozici všem, které to zajímá. To znamená, že i každá knihovna nebo informační centrum, které řekne, že jim finanční gramotnost není lhostejná, od nás tyhle věci může dostat. A nejenom ty produkty, ale i nějaký tutoriál a instruktáž k tomu, jak to propojit plynule s tou činností. Protože to jsou ty služby, které jsou potřeba k tomu, aby ty kreativní materiály fungovaly. Jsou z vaší strany nějaké dotazy k tématu, projektu, využití? Já bych se chtěl zeptat, co si myslíte o celkové současné situaci v financích a tak, v souvislosti s konkurem a třeba tím, jestli se si vyplatí investovat do toho, protože tyhle ty finanční produkty, jestli bude nějaká krize, Já na tu otázku. Máte svého finančního poradce? Máte. A probíral jste s ním tady to téma? A věříte mu v tom, co vám poradil? Jo. Moje odpověď je ta, že stejně jako ve všech ostatních softwarech i v ekonomii, je to vždycky podložené spekulacemi. A to vám možná řekne ten finanční poradce, že o tom rozhodují ti lidi, kteří momentálně jsou ti rozhodující v této oblasti. Takže vždycky je to otázka konsenzu, odkud taháte informace a na základě čeho se rozhodujete. Je dobré se nerozhodovat sám, po případě nedělat to, co dělá většina Čechů, že jdou do hospody a zeptají se, jak to měl Karel. To je běžný rozhodovací princip u finančních produktů. A ideální varianta je hledat to u těch odborníků. Takže moje odpověď je ta, že já sama za sebe, když bych měla odpovědět na tuhle investici, tak půjdu k někomu, komu věřím. A toho se zeptám a teprve potom se rozhodnu. A když mi poradí špatně, tak hold, on bude nést ty konsekvence nejenom já. Já už za ním příště nepřijdu a budu si ho hledat jinde, toho kvalitního poradce. Tak je to u zubaře. Když vám jednou vydrtá 6 zubů zdravých omylem, tak už za ním asi nepůjdete. A neznamená to, že přestanete žvíkat a přestanete si čistit zuby. Budete ho tu radu hledat jinde. Není to úplně odpověď na tu otázku, nicméně vztahuje se to spíš v té formě. Děkuju. V případě, že si cokoliv rozmyslíte a budete mě chtít kontaktovat s nějakou radou o pomoc, kontakty jsou vám k dispozici. Já vám děkuju, že jste usnuli.